Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je první vánoční v tomhle roce, takže mám úplnou radost, že ho točím a tohle video, který jsem vlastně nikdy netočila, takže u mě taková novinka. Uvidíme, jestli to budu točit i příští rok. Moje nápady nejsou úplně nejlepší, jsem taková trošku dutá na tohle. Nápady na dárky není moje jako silná stránka, ale tak jako něco jsem pozbírala, co tak třeba obvykle dávám a co vím, že někomu třeba udělá radost a třeba vám předám nějaký tipy, co komu koupit. Jste jí napsala tak jako poznámky, co komu. Nevím, jestli to mám jako udělit, jako samozřejmě to můžete dát buď mamce, kamarádce, babičce, prostě komukoliv. Já vám vždycky řeknu, komu bych to třeba jako věnovala. Jelikož jsem teďka konečně začala tak jako hodně i číst, tak já myslím, že i spousta dalších lidí čte, že jo? Takže nějakou knížku, když někomu koupíte, tak určitě bude mít radost, podle toho samozřejmě co čte. Já teda můžu doporučit za mě od Dana Browna Počátek, který je naprosto úžasný. Já miluju Roberta Langdona a vůbec tady tu sérii prostě od Dana Browna, jako je Inferno, Šifra mistra Leonarda, Anděle a démoni. Ta jediná mi ještě chybí přečíst, takže tu bych si taky docela ráda přečetla. A tady to byla úplně skvělá, tohle tam je ten nejnovější díl a musím ho teda vřele doporučit, je to skvělý. A pokud mělo to takovýto tajemno a záhady, tak tohle je super. A jako další bych doporučila tady tenhle ten detektivní thriller, či co to je. A je to Manželé odvedle. Celou dobu to bylo prostě napínavý a kdo má rád takový ty detektivky, tak by se mu to mohlo líbit. A je to právě i takový fakt napínavý, že přemýšlíte, kdo to teda udělal. S tím manželé se vrátí domů od sousedů a zjistí, že jejich dcera prostě zmizela, takže se po ní pátrá a je to tam prostě takový všichni záhadní ty lidi, co tam jsou, kdo to třeba udělal a tak a proč hlavně, že jo. Takže tohle to určitě doporučuji. Když jsme u knížek, tak tohle je taky vlastně taková v podstatě knížka. Co třeba koupit babičce, tak moje babička hodně ráda jako luští a tak, takže jsem pořídila takovouhle obrovskou knihu křížovky pro moji babičku, co si myslím, že se jí bude hrozně líbit a jsou tam právě takhle křížovky a je to i dobře právě jako velký, že by to mohli dobře přečíst babičky nebo dědečci. Měli myslím i verzi pro dědečky a tak doufám, že se jí to teda bude líbit, já si myslím, že jo, protože ta fakt něco luští jako časopisy u televize. Takže si myslím, že tohle by mohlo být dobrý. Ještě u takových těch knižních věcí zůstaneme. A já tady mám věc, kterou kupuji mamce každoročně a kdo se právě zajímá třeba tady o ten vesmír a tak a jak to všechno se přitahuje na sebe, tak by se mu mohl líbit tenhle ten lunární kalendář. Tady já kupuji vždycky ten lunární kalendář Krásné paní. Ten se vám se nejvíc líbí a podle toho jí to vždycky nejvíc sedí, co v daný den má jakoby dělat a jak to přitahuje ten měsíc a tak různě. Takže to jí vždycky se osvědčilo a prostě jí to tak nějak sedí, třeba když je dobrý znamení na to jít třeba ke kadeřnici, tak vždycky, když jde třeba mimo to znamení, tak vždycky má ty vlasy taky nějaký divný. A jakmile tam jde v to správné znamení, kdy je jako ta dobrá přitažlivost na to, tak vždycky ty vlasy vyjdou třeba takhle, nebo nasázení na zahrádku, je to tam dobře popsaný. A tady k tomu vždycky dávají i takový pidi kalendářek, pak je tady, tady nevím, co to je, nějaký diář asi, nevím, co k tomu všecko je. Já si myslím, že to je nějaký jako diář, že si to kupuji právě takhle v kupě. A navíc ještě jako další dobrá věc je, že nákupem podpoříme projekty UNICEF na pomoci dětem, takže ještě dobrý skutek, když to někomu koupíte. Pak co má každý rád, tak je nějaká ta voňavka a já za sebe můžu teďka doporučit, co mi poslali ke spolupráci. Je to teda napodobení na parfému Chloe. Je to takhle v takovémhle balení. Mně se líbí teda i tady tohleto neoriginální balení a musím říct, že to voní fakt stejně jako ta Chloe. Ta originální, teda až to vyčuchne. Prvně ne, prvně mi to teda vůbec nevoní, ale potom, až se to fakt jako rozvoní, tak to voní úplně stejně. Flakonek to má takovejhle a tohle si myslím, že by byla i vhodná voňavka pro nějakou maminku, protože to fakt voní nádherně a vždycky když někdo kolem mě projde, já si to voňavku vždycky upoznám. Fakt voní
hezky. Takže kdo máte rád třeba chloe, tak to by mohl být dobrý tip na dárek. Pokud maminky, babičky, sestry a tak, tak různě kdokoliv má rád čaje, tak můžu doporučit za sebe tady tenhle ten sypaný čaj z DMK. Ten je hrozně dobrý a je v tom s příchutí brusinek a jahod. A je to fakt strašně dobrý a je to takový jakoby pěkný balení a je docela velký, takže to vydrží dlouho, mám ho ještě teď už asi rok, přes rok, víc jak rok, no. A furt je dobrý, takže vydrží dlouho. Zase pro milovníky svíček a vosku, tak zase můžu doporučit zase třeba nějaký candle vosky, které jsou naprosto skvělý a během roku je prostě pálím furt. Během leta tolik ne, když mám i letní vůně, ale mám fakt nejradši si to tak jako na ten podzim zútulnit nebo právě na tu zimu kolem těch Vánoc hlavně, tak to je vždycky i strašně útulný. Takže zase můžu doporučit teda třeba tady tenhle ten nádherně voní, je to rhubarb crumble, ten je super a na Vánoce pálím asi nejčastěji z těch Christmas cookie. To jsou takový vůně, kterým já se pořád vracím. Ještě nějak tady najdu. Třeba právě vánoční, tak je Christmas Memories. Takhle. Prostě nádherný je, ty to úplně cítím. Krásně to voní, takže ty vůně, vosky, Yankee Candle, můžu doporučit skvělý. A myslím, že udělají radost úplně každému. K tomu ještě třeba nějakou pěknou aromalampičku, kterou se ženete taky na každém rohu, třeba i v květinářství. Nebo v nějakých takových těch hobby marketech, tak tam to myslím mají taky, třeba u nás v Třebíči v Auspezi, tam taky to seženete, taky tam měli docela dobrý výběr, taky bych si tam možná nějaký koupila, uvidím. Ale já mám třeba jeden ten z květinářství a taky super aroma lampička, takže k tomu, když zabalíte několik třeba vosku, uděláte z toho takový pěkný balíček, takže to si myslím, že potěší úplně každýho milovníka svíček nebo tady těch vosků právě. Vždycky se dává i taková ta nějaká kosmetika a co by někomu mohlo udělat radost, kdo se třeba rád líčí, tak je super tady tahleta paletka Makeup Revolution by Petra Lovely Hair. S tou paletkou jsem nesmírně spokojená. Používám teďka úplně denně, od té doby, co mám, tak jinou paletku ani nepoužívám. Jsou tam fakt takový univerzální odstíny úplně na každodenní nošení. Tahle řada třeba zrovna ne, ale všechno to ostatní jsou takový zemitý odstíny do hnědá, do fialové. Jsou tam i třpitivý stíny, takže na vánoční líčení taky úplně super a výdrž taky skvělá. Takže tahle paletka je naprosto super a myslím, že by mohla udělat radost každému kosmetickému nadšenci. Pak je nejhorší fakt dávat jako chlapům dárky, jako no to jsem úplně levá, něco vymyslet vždycky, takže vždycky se ptám jako co chtějí nebo tak, ale to si myslím, že s čím nešlápnete vedle, jsou takový ty měkouše, takže nějaký to oblečení, já třeba budu kupovat Tomovi nějaký sportovní oblečení, to starý už mám právě takový jako jetý na fotbal, takže mu koupím nějaký jako nový kraťasy, jako ty šortky a dres, takže k tomu něco. Potom takovej ten unbend na ruku, jak je do toho dáte ten mobil, tak to je taky super, to právě neměl a mohl pak běhat s tím, takže to si myslím, že bude taky super. No a já jsem dostala nabídku, že můžu si vybrat právě nějaký oblečení nebo celkově prostě všecko nějaký pánský věci na Wayfareru. No a mám pro vás taky slevu na tenhle e-shop. Jsou tam i dámské věci samozřejmě, že tam můžete pokoupit úplně kde co. A i doplňky, sluneční brýle, všecko. No a co jsem teda vybrala? Tom už potřeboval právě tak jako novou bundu na ven, takže jsem vzala tady tuhletu fustákovou bundu. Má takový červený vnitřek, červený zip. Rukávy takhle tady má na gumičku. Má to teda kapucu. Já nevím, jak vám tam ukázat, jako líp. Já vám tady hodím někam obrázek, jak to vypadá na postavě, asi líp, protože tady z toho záběru toho asi moc nepoznáte, vypadá jako rozhodně jako dobře. Je taková jako lehká, má takhle takovou sítěvanou počívku, ale myslím, že právě bude taková dobře lehká do takových těch lehkých deštíků a na takový to začáteční jaro, nebo už tak, já si myslím, že i na léto, když bude zrovna třeba chladněji, tak bude super. Že není až tak moc teplá, ale asi ani úplně jako hřebivní bylo zima. To si myslím, že ta bude úplně super. Dál jsem vzala jedny takhle džíny. No,
U těch mám teda trochu obavy, že to nebude sedět, protože má to takový hodně specifický zajímavý střih, ale i když zase je to na gumičku, takže by to nemuselo být tak hrozný. Takže jsem vzala takový černý a ono to právě tady hrozně, má to takový docela jako vysoký pas, ale zase na gumičku, takže si myslím, že by nemuselo být špatný. Má to takový právě nižší ten rozkrok, ale na obrázku se mi to právě strašně líbilo a ani jsem nevypadal jako, že to jsou takový ty nasrávačky, co se mi úplně nelíbí. A sedělo mu to dobře na ty postavě, takže tady mám ještě na porovnání obrázek. A dole to má právě takhle ještě taky gumičku a vzadu jen takovýhle obyčejný kapsy. Takže ty si myslím, že se budou hodit úplně ke všemu a já doufám, že mu budou sedět, no. Velikost jako si myslím, že ok, hlavně v tom pase se toho trošku bojím, no. To uvidíme. Když tak poputujou dál, no. Ale jsou fakt takový hrozně pevný, jsou super. No a jako poslední jsem vzala tepláky, které se mi tady úplně ohromně líbí, jsou hrozně hezký. A to má právě takový nějaký divný. A chtělo to asi nějaký už nový, takže jsem vzala takovýhle šedý. Tady to má právě takhle našitý jako zipy, což vypadá hrozně dobře. Tady to má teda, má to i kapsy, nebo jsou jenom falešný, ne, má to kapsy. A tepláky jsou fakt jako hrozně hezký, zase to má dole takhle. Nejsou takový volný, měly by být takový dobrý a vzadu vypadají teda takhle. Takže ty si myslím, že budou úplně super, ty budou sedět dobře. No, tak s takovým radost taky, tak snad bude mít i tomu. No doufám, že jsem teda vybrala dobře a že mu to bude sedět, ale myslím, že ty tepláky a ta bunda určitě, ale u těch kamoci nejsem úplně jistá, no, ale uvidíme, no. Když tak pak dáme vědět ve blogu, uvidíte, jestli budou sedět. No, když jsme u toho oblečení, tak mamce jsem právě ještě kupovala takhle z Lidlu, taky na sport chodí tancovat zumbu, tak jsem jí vzala tady tohleto funkční tričko, je takhle modrý a je teda z Lidlu, což si myslím, že bude super a je ten materiál hrozně příjemný, co jsem na něj tak jako šahala, že by to mohlo dobře jako sát pod a nemuselo by to studit, takže to by mohlo být dobrý. A ještě jsem brala mamce nějaký takový třičtvrťáky teplákový. Ty mi teďka přišly, mám je ještě v práci, takže ty vám teďka nemůžu ukázat, tak jsem brala nějaký třičtvrťáky. A taťkovi jsem kupovala ještě takový proužkovaný svetr z Lidlu, že snad mu bude sedět taky, ale myslím, že za tu cenu, i kdyby ho nosil na dvůr, tak mě to nějak nevadí. Takže tam se dá vybrat fakt taky úplně všemožný věci na Lidlu, tam najdete všecko, sportovní věci, nářadí. Opravdu všecko, tam jsem loni snad kupovala většinu věcí. Takže na Lidlu, pokud nevíte, co koupit, tak na Lidlu si vždycky vyberete pro všechny. Pak pokud máte rádi třeba nějaký deskové hry, nebo z vám rád někdo hraje, tak doporučuji třeba tady tuhletu takovou old school hru. A je to námořní bitva, taková ta fakt ta klasická a já jsem to vždycky chtěla právě si hrát. Mám pocit, že jsme naposled v družině jsme dohráli tohleto a vždycky mě to hrozně bavilo. A tohleto jsem koupila tomu, aby teďka letos k narozkám a tak a hrozně nás to teda jako chytlo. Takže tohleto, pokud máte rádi takový ty retro hry, tak tohle je třeba dobrá volba. Nebo třeba aktivity, ty jsou taky super. Nebo takový ty hádací hry, kde odpovídáte na otázky třeba právě ohledně Česka, Evropy a tak ty jsou taky super. Tak to jsou věci, které jsem tady měla tak jako po ruce. Co tady mám ještě napsaný? Teďka hodně frčejí takový ty termohrnky, to se mi hrozně líbí, takže pokud někdo třeba někam cestuje, nebo i do práce se to vlastně hodí, třeba si to postavíte na stůl, že jo, a tak popijete furt ten čaj z toho termohrníčku a teďka mají fakt takový pěkný designy, i v Pepku jsem nějaký viděla, takže to by mohl být taky dobrý dárek. Mamce ještě budu kupovat třeba nějaké povlečení chtěla, já jsem původně myslela, že to bude jako překvápko a pak mi sama řekla, no tak mohli byste mi koupit povlečení nějaký, by se mi líbilo, říkám sakra, teď mi to prozradila, co jsem chtěla koupit, no. Tak někdy to občas nevíde, nebo si to pak ještě nedej bože koupijou jako sami dřív než vy, takže to je taky pecka, když si to někdy koupí před Vánocema, taky se vám to děje, to je trošku ošimetná situace vždycky. A když vám to takhle někdo vyfoukne ten dárek, že?
To je super dárek pro všechny prarodiče, tak to doporučuji, všichni z toho byli vždycky nadšení, tak jsou poukázky do lékárny, protože ty se vždycky hodí, že jo, která babička, dědeček nekupují léky, takže toho si myslím, že potěší úplně každýho prarodiče, protože to jsou takové jako dárky, které opravdu využijou. Třeba nějaký poukaz na masáž nebo někam do lázní, to si myslím, že by taky bylo super. Záleží samozřejmě na finanční situaci, jako ne každý si může dovolit nějaký zájezd pro prarodiče, že jo. Ale pokud máte ty možnosti, tak si myslím, že by to byl dobrý dárek. Pak opravdu nejhorší vymýšlet vždycky pro tačku nějaký dárek, to vždycky každý rok úplně něco strašného, tak vždycky objednáváme třeba něco na auto. Super řada je Pikatek, který vlastně vyhladí jakoby tu kapotu, že na tom se nemusí nečistoty a je to právě krásně lesklý a funguje to. Tak to kupujeme skoro každý rok taťkovi a to se mu líbí. A letos jsem vymyslela, ptala jsem se kolegyně právě, co třeba takhle kupuje někomu a dala mi dobrý nápad, tak já vám ho předám. A je to teda takový jako zážitkový dárek a konkrétně je to poukázka na střílení, což je úplně super. A my si s toho uděláme takový jako rodinný výlet, takže bude taťka, mamka, já a Tom. Takže si myslím, že to bude dárek dobrý i pro nás vlastně, protože jsem si taky přála jako to vyzkoušet a zastřílet si prostě z různých zbraní, že na střelnici, takže to si myslím, že taťkovi se bude taky líbit. Hlavně takovým těm tatínkům, co třeba rádi střílejí, že byli na vojně, tak mají tak jako zažitý, tak se vrátí jako vzpomínkama zase na tu střelnici. To si myslím, že by mohlo hodně potěšit tatínky. Co by se taky mohlo hodit, tak třeba nový hard disk, na který si můžou dát fotky, protože třeba v počítači nemají místo, to taťkovi se taky právě hodilo, nebo powerbanka na nabíjení mobilu taky se hodí, nebo pak třeba pro kohokoliv nějaký vstupenky na nějakou akci, taky si myslím, že by se mohlo hodit. Záleží právě, kdo má co rád, že jo? To už pak záleží, komu chcete ten dárek dát, že jo? Tohle to by byly asi ode mě tak jako všechny tipy na dárky. Já doufám, že jsem vám dala nějaký jako dobrý tipy, že třeba něco z toho využijete, že jsem vám dala nějaký nápad. Nevím, jestli to jsou úplně originální dárky, ale jsou to takový ty běžný, co si myslím, že by mohli každýho potěšit a co já tak třeba obvykle dávám. No, zatím si nikdo nějak nestěžoval, tak to snad dobrý. No, když tak mi dejte do komentářů vědět, jaký jsou třeba vaše tipy na dárky, co komu třeba kupujete a ať taky získám ještě nějakou inspiraci, třeba bych ještě něco dokoupila. Už tak jako pomalu nakupuju dárky, už nějaký i mám tady, ještě mi pár chybí, ale už se dostávám do finále, už myslím, že většinu snad mám, uvidím, no. Takže ať se tady zase nevykecávám, já doufám, že se vám tohleto video líbilo a já se těším zase u nějakého dalšího vánočního. Mějte se krásně a ahoj!